Sledování tohoto pořadu je na vlastní nebezpečí a není vhodný pro slabé nebo duševně zaostalé jedince. Studio Toodle Noodle and Hanska Productions nesouhlasí s názory hlavních postav a tvrdě se vymezuje proti jejich chování ve filmu. Podobnost jakékoliv postavy či příběhu je čistě náhodná. Bylo dohlédnuto na to, aby při natáčení nebylo žádnému koni nějak ublíženo a na talíř se dostali humánně. Nekonečnosti, ganja smážo a nějaký ty zmatlanosti. Dáte si laso vaše nosternosti, matrosféra nekonečnosti. Koně hulí jointy celičký den, rýsujou vždy, když rýsovat chtěj. Zbídy čáry na koně si hlavej. Tak řek je, tak u nás to hezky pěkně žije. Tak íhá, řek, do koní se vejde do 5. Tak řeš ty si s koněm honem, prožiň si nozdru rasta oheň. Koně nestarej se o mě a přestaň na koně čumět. Atmosféra nekonečnosti. Už jsme dohulili? Tak to abys zabalil další opíčáku? Včera jsem koukal na zprávy a byla tam reportáž o týpkovi někde u nás, který nehulil, nedýloval, ani jinak neškodil. Jen pěstoval kytky kvůli babičce, protože jí nepomáhalo už nic jiného na nějakou hnusnou nemoc a z léků jí odcházely pomalu játra. A hádejte, 2 až 10 let za obzvlášť závažný trestní čin a hned potom běžela další reportáž. No blil bych! Potr, který roky znásilňoval dceru. Typický zmrt a píčus vylitej. Holka z toho má trauma do smrti a hádejte co? Dostal podmínku. Tak kurva, kde to jsme? V absurdáriu u kreténu? Pičo a prej kvůli tomu, že je nemocnej. No a co kurva? Zabít. Jo, nechápu ty debilní ovčany. Díky propagandě jsou tak otupělí, že jim to nepřijde vůbec divný. A ještě u té televize nadávají, že za ty kytky dostal málo. Skriplená země zasraná. Změna tématu, nebo začnu střílet do kreténu. Jo, taky začíná mít vztek. Je to jak žít v nějakým srandákově, nebo cirkusově. Jen to není vtipný ani trochu. Ty vole, začíná to tady být jako v Čechách. A to kurva nechceš. Horší už je snad jen Slovensko s Mongolskem. A co ty vůbec? Zůstaneš tu? Jo, to je dobrá otázka. Pár dní určitě. A pak se uvidí. Jen bych chtěl nějaký lepší místo, kde bych mohl kempit. Začínají mi tam lézt rybáři a nevím, jestli zvládnu ty dementy ještě snášet. Kokoti tam chodí těm rybám jen ubližovat, aby se s nima mohli pak fotit. Ty voje Hamás hadr. To je jasnačka, kamaráde. Vyčistíme ti cestu a můžeš být tady u nás. Je to takový koní ráj, mezinárodní lesy, bez pravidel a zákonů. Teda až na ty moje, ale to chceš, takže v cajku. Super. Dík. Ještě jednou by mi totiž nějaký rybář řekl mladej a musel bych je vybít do jednoho buzny. Mohl bys nám taky píchnout, když jsme u těch dobrých skutků? Chceme si tu udělat takový malý posezení tady na tom náhrobku, nebo co to je. A potřebovali bychom dovést nějaký matroš. Dřevo myslím a tak. No ale i pomocníka v pytliku uvítáme. To je jasný. Nemá probléma. Dojdu si zbalit věci a můžeme tam sjet klidně hned. Nebo se můžeme sjet i tady. Hehe. Když se nevrátím do půl hodiny, tak čekejte dál. Já bych se sjel tady a pak i tam. Hehe. Žitamin zatím připraví plac pro tvou kouzelnou dodávku a pro nás nadávku. Dej koní nám, co ti povídám, dej koní nám, dej pras. Že já tenkrát, když jsem mohl, nestal jsem se koněřem. Já jsem ready. OK, zažehnu motory. Hlavně bacha na cajty a kupte papírky. To je jasný. Snad si vzpomeneme. Ty bys mohl něco uvařit k žrádlu.
Opičko, vezem ti práci, ty línej hajzle. Počkej. Dobrý můžeš. Couvej až dozadu a bacha na studnu. Kam bychom pak házeli mrtvý šlapky? Pojď. Tady zastav, ať to vyložíme. Kdyby jsme tak měli koně, aby to odtahal. Vzal by to na svoji majestátnost a... Na takový věci máme opičího slouhu, tak Gema. A držet hubu! Kde to můžu ustájit? Tam vzadu máš pěkný plácek. Budeš tam mít klídek. Žádný spíčovatelí koně a tak. Šňuper. Jdu se vybalit a načerpat síly. Večer přijďte k ohni. Jo, přijdem a ty už zavři ten opičí pisk. Kůň poblíž znamená nevyslovitelné štěstí. Ne jak opice poblíž, to zase znamená, že si kurva měl jít jinam. Mít koně v blízkosti je výsada ty hňupe. Jasně vysada. To možná pokud si musíš vybrat mezi bandou Němců. Zhoubnou úplavicí nebo fotbalovým fanouškem. Potom je kůň výsada, to jo? No já beru koně. Vidíš? Měl si pravdu. Skvělý místo. Ale mám takovej pocit, jako by jsme sem nepřijeli úplně sami. Jestli mi rozumíte? Jo, rozumíme dobře, brácho. Myslím si ale, že to nebude tak horké, i když nikdy nevíš. No, jestli tady uvidím jenom jednu hlavu v čepici, nebo jenom náznak nějaký nezvaný návštěvy, tak mám pro něj dost silný argument přímo tady v kapse. Jmenuje se Magnum a je to můj osobní strážce svobody a nezávislosti. Takže, pokud mě teď na mým pozemku někdo slyší, tak se právě snaží rozpoutat válku, která si vyžádá mnoho obětí. Tak se zase hezky pěkně koukejte spakovat z mého území. A pokud byste přeci jen váhali, tak mám pro vás překvápko. A to kurva na každým zasraným metru. To víš? Dobrý rychtovadlo a zásilka od našich třaskavých kolegů z klubu Přátel Exploze. Jen tak pro ukázku. Vidíš tamhle ten pařez? Představ si tam sedět fízla, jo? Tlustej spocenej sedí a potřebuje srát, protože je strachy zesranej, že se musí prostě vysrat. Takže tam sedí a sere a i když jeho smrad cejtí až v píči někde za horama, tak si furt myslí, že o něm nevíme. A teď sleduj. Pro takové případy tam naštěstí na něj čeká koní zloba, stačí, abych udělal tohle a prásk! Fízl lítá všude! Ty vole! No řeknu ti docela působivý a neprůstřelný argument. Jen těžko se tomu dá oponovat. A těch samých kámošů třaskáčků máme v okolí stovky. Jen jak řekl tady koňostřelec, zkrátka hodně rychtovadla a ještě víc volného času. Nemají šanci se odsud dostat se všema končetinama nebo živí. Navíc senzory pohybu zajišťují klidný spánek. No, už jste mě uklidnili. Zítra musím ale odjet. Pálí mě půda pod nohama. Už to prostě vycejtím. Takže dohulím a jdu chrápat. Rád jsem vás poznal a díky za všechno. Až najdu svět, ve kterým se nemáš chuť hned zabít, tak pro vás pošlu vrtulník. Ještě jednou díky a mír s váma. OK, kámo. Chápu tě a budeš nám chybět. Kdybys cokoliv potřeboval, tak stačí říct. V boji za svobodu položím klidně životy stovek cajtů. Protože mrtvej bengoš je dobrý bengoš. Jsou mi u prdele mrtky, nemají duše. Mír, vole, a zůstaň volnej, i kdyby ti měli koule uříznout. Dík, brácho, vážím si toho. A něco bych asi fakt potřeboval. Moje dodávka je pro švestky jak pěst na oko. Nemohl bych jí tu nechat? Koupím si ve městě jinou káru, jen bych tam potřeboval ráno odvést a pak zmizet. To je jasný. Cokoliv, co těm kriplům stíží práci, je pro nás potěšením udělat. Počítej s náma. Nejsi sice kůň, ale kdyby měl někdo bejt, tak si to ty... Jo, a víš, jak se říká fízlovi s mozkem v říši pohádek? Nijak. Ani tam na píčoviny nevěří. Tak ráno. Pis. Jo, tušil jsem, že je to chyták. Protože benga s mozkem je asi něco jak cigán jedináček. Nebo jako ženská, co ví, co chce.
To je, jak kdyby hledal slovo pro vlak Českých drah, který jezdí vždy na čas. Prostě nereálný jako církev bez znásilňování. Dobrou chlapi. A pamatujte si, že kdo nespí, nezaspí. Přesně tak, jo, a ženská, co přišla o rozum, se nazývá jak? No vdova! Hehe! Ty vole, a já debil přemýšlel o opravdový ženský s rozumem. Hehe, mám dost! Hnusnej svět, chce se mi blejt, tvůj hnusnej svět, chce se mi blejt. Pokaždý, když vylezu ráno z baráku, nevidím kolem sebe jenom bandy čuráků. Nesnáším lidstvo, už abych cíplo, kež bych měl tlačítko, co by je vyplo. A tak co nejrychleji ke svýmu autu běžím, ale co nevidět, hned na zemi s bolestí ležím. Nějaký debílek si totiž usmyslí, že by si jako něco dál, já bych měl, říkám cítni smrdé už, ale jen to povím, jen cítím ten nůž. Hnusnej svět, chce se mi blejt, hnusnej svět, nechci tu bejt. Jo, zase nám věc, co říkaj si lidstvo, chci na svůj paletu žít, musím být další úplně jiný, opravdu do krámu, stojí tam círaska špína, co nadává mi do káru. Děloči, nevidím, neslyším ani necítím, ale hovno platný, pač je vymatnou hned sajtě. Nebo proč jste ujížděl pryč? Přísahám, že o ničem nevím, nikde jsem nebyl, nejsem debil, Benga bere můj bágl a vytahuje ságl, že jsem nezůstal doma, to jsem ale blb. Hnusnej svět, chce se mi blejt, hnusnej svět, nechte mě kurva bejt. A pak zase jiný den, co vypadal v klidu, mě prudí vejkruti na ulici, že prej mám do speedu. Říkám jim vymršené, nehrabte na mě, nebo vám namíchám smrtí cit. Fuj hnusnej svět, fuj hnusnej svět, fuj hnusnej svět. V českém znění účinkovali Jarmil je debil, Šťatopluk Kanabísek, Jarmilovo máma, Umělá inteligence, Zvuky pozadí a Robořektor Kladrumba. Vyrobilo tuhle nůdle studio v roce 2024 IHA!